Dobrý den, tady Patrik Štěpánek a tady nové video na YouTube. Neboli, teď vám něco řeknu. Tady to jsem já. Jmenuji se Patrik Štěpánek a tak dále. Ale předtím tam bylo další předchozí video byl proslov. Normální, neboli při představení filmu a také zábavnější, trošku strašně levnější, ale to nyní by mohl být nějaký jiný. Proto bych vám měl říct, že tady nic nebudete dělat. Prostě to budete jenom koukat na kontakt. No a to je asi tak všechno. Neboli, toto je jenom takové informační video, že tady ty dvě bylo úkol. Dvě videa byl úkol na český jazyk, což je docela zábava. Ale nyní se trošku položíme do hlubší tvorby, vlastní, mé tvorby a tak dále. Takže se vrátíme nějakým, nevím jako čemu, ale to ještě nevím. To si musím rozmyslet, ale tak budou to prostě jiná videa. Nejdřív budou nejspíš povídací ale potom bych se chtěl přesunout k hrám, natáčet třeba let's play a tak dále. A to je až tak všechno, děkuji, nashledanou, tak čauky.